Takové prostředky jezdili. No to mám velkou radost a těším se, až to bude opravený, že bych se zase tady na ten kolotoč podívala a svezla. Kolotoč je nejenom zajímavým kratochvilným zařízením, ale je to vlastně i významná technická památka, která je také zapsaná na seznam kulturních památek České republiky. A samozřejmě unikátností toho kolotoče je skutečnost ve srovnání s těmi jinými, například ty mladší kolotoče, které se nacházejí pod Montmartrem v Paříži, nebo některé bavorské kolotoče, či kolotoč v New Yorku z roku 1929. Všechny tyto kolotoče, které jsem jmenoval, tak mají koně, které jsou vyřezávané ze dřeva a jsou lakované. Když to koně, které jsou na kolotoči na Letné, tak jak vidíte, tak jsou to figuríny, které mají dřevěnou tyčovou konstrukci, ta je vycpaná slámou a následně jsou potaženy pravou koňskou kůží.